Já vás všechny zdravím, dobrý večer. Já bych hrozně chtěl poděkovat za pozvání na tuhle konferenci. Toho pozvání si nesmírně vážím a zároveň bych chtěl poděkovat vám, že i v těchto nelehkých časech vy chodíte na online konference, že se chcete vzdělávat a doufám, že to téma, který teďka budeme následujících 20-30 minut probírat, informační chaos ve výživě, takže pro vás bude zajímavé a že se třeba dozvíte nějaký nový informace. Já děkuji Lukášovi za představení. Dal se teda si představovat, nemusím jenom bych zmínil tedy, že výživu člověka jsem vystudoval na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity v Brně. A jestliže jsem tedy autorem knihy Moderní výživa, jsem spoluzakladatelem Institutu moderní výživy, tak já bych jen na úvod chtěl hrozně jako zdůraznit, co tohle to znamená. To není o tom, že bychom přišli s nějakou převratnou dietou nebo s nějakým převratným pohledem na výživu. O to, o co my se snažíme, je to, že se snažíme vlastně popularizovat vědecky podložené informace v oblasti výživy a předávat je veřejnosti, sportovcům, prostě studentům, co možná nejvíce srozumitelnou a pokud možno i zábavnou formou. A hned na úvod bych chtěl zdůraznit jednu věc. Já v prezentaci budu uvádět vlastně několik, několik příkladů, dotknu se několika výživových stylů, ale chtěl bych hrozně zdůraznit, že já sám a i naši terapeuté, celý náš tým Institutu výživy, my příznivci žádného jednoho výžového směru, ale ani žádný zcela nezatracujeme, protože všechno je o kontextu a o konkrétní individualitě toho konkrétního člověka. Takže eh, rozhodně to nebude tak, že na konci této prezentace bych vám řekl o nějakém jednom výživovém stylu, jako je třeba paleový živa nebo přerušované půsty a podobně, eh, že zkrátka dobře, to je jediný správný výživový styl, to se ani omylem nestane. Já v té prezentaci, abych to stihl, tak se budu bavit hlavně o třech tématech. Budu se bavit o tom, proč jednak teda je vlastně tolik protichudných informací, jak tomu přispívají různé modní vlny a podobně. Pak mi nejdelší část té přednášky se budu bavit o informačních zdrojích a na konci se ještě krátce zmíním o roli influencerů. Pojďme hnedka na to. Informační chaos. Jak vidíte, tady jsem si dovolil použít citát z knihy Konec prokrastinace. Skutečně to se týká všech oborů lidské činnosti, týká se to samozřejmě i výživy a redukčních diet. Zkrátka, dobře, množství informací roste ve všech oborech lidské činnosti. Velmi to zkomplikovaly sociální sítě, kdy dneska ti, co mají sledovanost, tak se bez jakýkoliv odborné kvalifikace vyjadřují k dalším oblastem. Právě v oblasti výživy, redukčních diet, to je prostě strašně velký problém. A problém je skutečně ten, že s tím narůstajícím množstvím informací velká část z nich, velká část informací, které slyšíte v médiích o výživě, o redukčních dietách a podobně, zkrátka a dobře vůbec není pravdivá. Ale tím, že široká veřejnost je ze všech stran slyší, z médií, od influencerů, tak má tendenci tomu věřit a samozřejmě tyhle věci ovlivňují pak to výživové chování široké populace. Uh, tím prvním důvodem, proč tady je tolik protichudných informací a proč vlastně na jedno téma můžeme najít prostě spoustu názorů, jak to s tím daným tématem v oblasti výživy je, je to, že my si musíme uvědomit, že výživa, stejně jako jiné obrolické činnosti, podléhá prostě velkým módním vlnám. A každou sezónu, bohužel, přichází nějaká módní vlna, která se nám snaží vlastně tvrdit, že tohle stojí jediný správný směr, jak bychom se všichni měli stravovat, jak bychom měli hubnout a podobně. Sami si vzpomeňte, kdo z vás se třeba trošku zajímáte o výživu, že ještě relativně nedávno bylo bylo synonymem zdravé výživy, ale i redukčních diet, i sportovní výživy vysokosacharidová strava, založená na konzumaci tzv. komplexních sacharidů a konzumaci obilovin, a naopak tuky byly prostě strašákem. Cholesterol byl veřejným přítelem číslo jedna a, a doporučovalo se třeba jíst každé dvě hodiny, protože kdybychom nejedli každé dvě hodiny, tak naše tělo by se leklo, že hladoví, že umírá a drželo by si všechny tuky údajně. Jo? A z tohohle extrému, to rozhodně byl extrém, se to ale v nás v, ně, v několika posledních letech, zhruba v, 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 v České republice za posledních 50 let, otočilo do úplně opačného extrému, kdy to mainstreamu v těch médiích neustále vidíme, že vlastně e, konzumace tuků jakkoliv velká nevadí, že cholesterol není žádný problém, jenom je potřeba vyřadit ty zlé sacharidy. Lepek, který před 20 lety téměř nikoho nezajímal, kromě samozřejmě osob jaký, tak teďka lepek byl v médiích prostě všude propírán jako zase veřejný nepřítel číslo jedna, takže už to teďka nebyl cholesterol, byl to lepek, to, co bychom měli vyřazovat. Stejně tak ten pohled třeba na frekvenci stravy, že předtím se říkalo každé dvě hodiny. Teď se říká, je nejlepší nějaké přerušované hladovění, nějaký půsty a podobně, nějaké prostě nízkofrekvenční stravování. Je to pro nás nejpřirozenější, protože prač člověk taky neměl ledničku a podobné argumenty. A zkrátka dobře já vám můžu garantovat, že kdyby tahle ta, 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 ta konference a tahle ta přednáška byla za deset let, tak za deset let určitě bude nějaká v tu chvíli nová boní vlna, která nám bude uh, tvrdit, že vlastně. Se tak musíme všichni stravovat. A na to si prosím, nás dejte velký pozor, když vidíte právě nějakou dietu, která je velmi restriktivní a která vám tvrdí, že vyřazením nějaké jedné přirozené látky z jídelníčku člověka, jako je třeba lepek, nebo nějaké jedné skupiny potravin, jako je třeba maso, nebo jako jsou mléčné výrobky, tak zkrátka dobře dojde k tomu, že všechno bude růžový, že zmizí civilizační onemocnění, že to léčí všechny nemoci, na které si vzpomenete, že díky tomu zázračně zhubněte a podobně. Jo? Vždycky, když něco takového slyšíte, dejte velký pozor, protože ačkoliv výživa není tak složitá, tak rozhodně není tak jednoduchá, aby se prostě dalo říci, že nějaká jedna přirozená složka výživy může za všechno, a když ji vyřadíte, všechno bude nádherný. Pojďme si ukázat takový ústrašný příklad. Zkrátka dobře je to, že ale veřejnost těmto modním vlnám věří. Se není čemu divit, když se podíváme na to, jak vypadala obálka jednoho z nejznámějších časopisů na světě, obálka časopisu Time před 30 lety a jak vypadá, jak vypadá vlastně, nebo před 40 lety a jak vypadá teďka, vypadala teďka nedávno. Tehdy jsme mohli vidět tady smutný smajlík ze zdrojů nasycených tuků, ze zdrojů cholesterolu. Prostě teď pro vás máme ty špatné zprávy. Všichni omeste tuky, všichni omeste nasycené tuky, cholesterol a podobně. A vlastně o pár pár desítek později obálka stejného časopisu, kde prostě úplně přesný opak, prostě jeste máslo, čím více másla sníte, tím budete zdravější. Hlavně vyřaďte ty zlé, uh, ty sachary. Takže Prostě v těch médiích to je a tím se vlastně dostávám k těm informačním zdrojům. Ještě než přijdu k vědeckým studiím, tak já bych tady právě rád zmínil tu negativní roli médií. My si musíme uvědomit jednu věc. Pokud je někdo vlastníkem nějakého média, ať už tištěného časopisu nebo nějakého internetového magazínu, tak jeho nebo jejím cílem zkrátka a dobře je sledovanost. Jo? Co největší náklad, co největší počet prodaných výtisků, nebo uh, co největší počet rozkliknutí a přečtení. Zkrátka dobře v obou případech kvůli inzerentům. A z těchto důvodů my se můžeme setkat vlastně každý 14 dní, že v, v médiích, z médií na nás skákají palcové titulky věci z Oxfordu, věci z Cambridge, aby to dobře znělo, objevili nějakou převratnou dietu, uh, po které zaručeně zhubnete, Věci z Oxfordu objevily potraviny, které obsahují negativní kalorie, takže když je sníte, tak díky tomu automaticky zubnete a podobné věci. A prostě cílem je, abyste na to klikli. Kolikrát ten článek může pak sám být tak jako relativně v pohodě, ale tyhle ty bulvární titulky, řada lidí ani nečte celý článek, ale utpím v paměti tyhle ty bulvární titulky, které prostě tvrdí o něčem přirozeném výživě člověka, je to jed, je to zabiják, všichni bychom to měli omezovat a ovlivňuje to pak to výživové chování řady lidí. Dál, co si musíme uvědomit, je to, že žijeme v době, kdy na internetu najdeme skutečně prostě jakýkoliv názor a s tím se musíme zkrátka dobře smířit. Na tomhle slajdu vidíte prostě print screen, to je prosím vás rozhovor s kondičním trenérem hokejistů Liberce, který předtím působil v Americe. A vezměte si, že jste třeba rodič hokejistů a přečtete si o takového známého kouče, že bolesti zad jsou z toho, že lidé jí lepek, což je prokazatelný blábol, je to totální dezinformace. Jo? A když jste rodič malých hokejistů, který třeba bolí záda, protože z jejich důvodů, protože třeba jsou jednostranně přetížený, nedělají kompenzační cvičení a podobně, a tohle si přečtete, tak si řeknete, hergot, tak asi to bude v tomhle tom, tak děcka okamžitě vyřete prostě zdroje lepku výdelníčku. My skutečně na internetu najdeme dneska cokoliv. Co je velký problém, že na internetu najdeme uh, oporu pro jakýkoliv názor a to je vlastně něco, o čem mluvila uh, i Tali před chvilkou, za to jsem hrozně rád, že uh, to, co vyhledáváte na Google, už ovlivňuje ty výsledky. Když si na jedné straně spektra dáte do vyhledávače veganství a zdraví, a na druhé straně si dáte v opačném gardu třeba paleo výživa nebo ketogenní diety a zdraví, tak pro oba tyto výživové styly vám vyjedou stovky a tisíce článků webů, které se tím zabývají, nebo dokonce i vědeckých studií, které budou právě tvrdit, že tento výživový styl, na jedné straně veganství, prostě omezování masa, nebo na druhé straně naopak vysoká konzumace masa, nebo třeba karnivor diet, to znamená opravdu velká konzumace masa je to jediný správný, pro nás nejpřirozenější, nejudržitelnější a podobně. Vezměte si, že vy si vygooglíte jednoduše, i stránku celosvětových příznivců poché země, kteří vám budou na, ten, na, na tomto webu tvrdit takové pseudovědecké důkazy o tom, že země je placatá a část lidí skutečně těmto pseudovědeckým důkazům prostě podlehne, protože z jejich pohledu to třeba bude vypadat odborně. Takže na internetu dneska najdete prostě cokoliv a to, že najdete nějaký článek o nějaké dietě, který vychválí do nebes, tak to automaticky neznamená, že je to pravda samozřejmě. Co je problém, že se tohle nevybývá ani renomovaným časopisům. Tady uvedu příklad časopis 21. století, který my sami jsme si čas od času koupili, protože se nám líbilo, jak to popularizuje různý vědecké témata. Ale i tady si musíme uvědomit, že je důležitý dát pozor na to, jaký autor, i v takhle renomovaném časopise ten konkrétní článek píše. Tady v červencovém čísle v roce 2018 vyšel článek o suplementech pro sportovce, což se omlouvám, ale prostě je trošku téma, kterýmu jakoby rozumíme. A bylo tam spoustu nesmyslů, bylo tam spoustu dezinformací, byly tam dokonce špatně přeložené. Celé pasáže z anglické Wikipedie. Ale tou chybu v překladu pak v tom článku byly nesmysly. A redakce 21. století se nám na naší Facebookové stránce pod tím článkem omluvila a skutečně přiznala, že v tom článku bohužel teda nějaké chyby jsou. Ale problém je ten, kolik lidí si přečetl tady nějaký článek, který obsahoval chyby o sportovní výživě? Já nevím, jak mají vysoký náklad. A kolik lidí si přečetlo nějakou omluvu? na našem Facebooku. Takže skutečně my si musíme mluvit, že problém je ten, že rozšíření nějaké dezinformace je strašně snadné, ale pak uvádění této dezinformace na pravou míru je samozřejmě daleko složitější a trvá to daleko déle. Takže na to, na to taky musíme myslet. Tak... A teďka vědecké studie. To je takový řekl, druhý zdaleka nejdůležitější zdroj, zdroj informací o výživě. A my si musíme uvědomit, že vědeckých studií se v posledních letech strašným způsobem zneužívá. Proč? Protože řada lidí se ve vědeckých studiích vůbec neorientuje. A když nějaký šarlatán nebo nějaký guru na výživu, který vyznává nějaký extrémní názor o výživě nebo o redučních dietách, chce nějaký ten extrém podložit, aby to vypadalo odborně, tak k tomu právě cituje třeba nějakou vědeckou studii nebo k tomu v lepším případě dá i link na tu vědeckou studii. A 99,9% lidí si řekne, aha, tak když na to je vědecká studie, tak tento extrémní názor o výživě je automaticky pravda. Ale pro boha není. Zároveň máme i spoustu příkladů třeba i o lidech, kteří tohle děl... to zkouší, že třeba dají nějaký extrémní názor, citují tam nějakou studii, dají nějaký link a v té studii o tom nic není. Ale proč oni toho takhle zneužívají? No protože prostě 99% lidí nemá 8 hodin svého času, aby věnovali tomu, že si přečtou 80-stránkovou studii v anglickém jazyce drobným písmem. A i kdyby ten čas měli a uměli dobře anglicky, tak pravděpodobně nebo nemusí mít zkrátka dobře odborné vzdělání, aby dokázali výsledky této studie správně interpretovat. A to je alfa a omega, to, že prostě někdo vytrhne z kontextu. To je takzvaný cherry picking, že vytrhne jednu větu z vědecké studie, tak neznamená vůbec nic, protože z za tou jednou větu jsou třeba další dva odstavce textu, které tuto větu uvádí do kontextu. A to je to, co si musíme uvědomit. Jsou vědecké studie a vědecké studie. Všechny vědecké studie nejsou absolutně stejně kvalitní. Uh, jednoduše řečeno, můžete mít vědeckou studii, která je provedena na pěti lidech nebo na pěti tisících lidech. Můžete mít vědeckou studii, která je udělána na nějakém animálním modelu, prostě na krysách, a nebo na lidech. A zase to, co vyjde na krysách, nemůžete automaticky uh, vlastně vyvozovat z toho doporučení pro lidskou výživu. Stejně tak můžeme mít vědeckou studii, provedenou třeba na morbidně obezných pacientech, kteří mají několik přidružených onemocnění a jim se nasadí, řekněme, nějaká drastická dieta, typu třeba ketogenní dieta, intermittent fasting, kdy jsou ve velkém kalorickém deficitu. A u nich samozřejmě to vede k nějakým požadovaným, bene, požadovaným benefitům. Ale automaticky to neznamená, že tuto dietu by měli, v tom, by měli používat úplně všichni, kdo mají třeba lehkou nadváhu nebo první stupeň obezity, jsou aktivní a usilují prostě o redukci hmotnosti. Takže prostě musíme se vždycky dívat na ten kontext a musíme si uvědomit i další věci. Kromě toho, že ty studie jsou rozdílně kvalitní, že tady hraje i roli další témata, jako je korelace a kauzalita, který si hnedka na dalších sledech ukážeme. Ale ať o toho neutíkám, ještě k těm vědeckým studiím. Ona existuje taková pyramida, kde vlastně ty vědecké studie, ta kvalita těchto vědeckých studií vlastně je jako srovnána. A my si musíme uvědomit, že na jedno téma, jako je třeba lepek, ketogenní dieta, prostě cokoliv. Ono můžou existovat na jedno téma skutečně třeba desítky nebo dokonce i stovky vědeckých studií. A jedna izolovaná studie nám neříká vůbec nic. My se musíme podívat, a to nám právě ukazují metaanalýzy a systematické přehledy, které v té pyramidě jsou úplně nahoře, že když na to jedno téma je třeba 100 studií, tak když 98 studií vyjde s výsledkem A a dvě studie jenom výsledkem B, tak zkrátka dobře současné vědecké poznání, které zkrátka dobře jako lidstvo o tomto tématu víme, zkrátka dobře bude pravděpodobně někde u toho bodu A. Takže na to nesmíme zapomínat, že jedna studie izolovaně neznamená uh, vůbec nic. A teďka, co se týká různých epidemiologických studií, které se používají velmi často v oblasti výživy, že se zkoumají třeba konzumenti masa, a nekonzumenti masa, to jsou ty kohortové studie, které vidíte tou žlutou barvou, tak uh, můžeme vidět, že z hlediska vlastně kvality těch studií jsou, jsou, jsou na nižších příčkách, že to není, nejsou to ty nejkvalitnější studie. Já bych vlastně, k tomu bych právě to krátce vysvětlil na příkladu veganství a znovu zdůrazním, neberte toho prosím nás nikdo. ofenzivně, je to ilustrační příklad. Můžeme se setkat totiž s tím, že v komunitě veganů ty nejznámější a nejčastěji sdílené vědecké studie, které nějakým způsobem mají poukazovat na to, že to veganství je daleko zdravější než smíšená strava, tak jsou to epidemiologické studie, právě nějaké kohortové studie, a všichni takové ty známé studie, jako je China Study, jako je ten report z roku 2015. To je světové zdravotnické organizace, jako je ten Eat lancet report který nějakým způsobem přišli s tím, že třeba červené maso pravděpodobně způsobuje rakovinu kůstu třeba podobně, tak všechny tyto vlastní reporty vychází z epidemiologických studií. A to je problém, protože oni mají velmi závažné limitace. Kromě toho, že to není vědecký experiment, že tam vlastně nějaké dotazníkové šetření a ti účastníci vlastně nějak retrospektivně vzpomínají na to, kolik kterých potravin třeba konzumují a podobně, tak co si musím uvědomit? Ty epidemiologické studie, oni mohou ukazovat nebo poukazovat nějakou korelaci různých veličin, ale neprokazují kauzalitu, neprokazují ten příčinný vztah. Takže když my se bavíme, jestli v populačním vzorku veganů a lidí na smíšené stravě, tedy konzumentů i masa, je třeba nějaký rozdíl ve výskytu kardiovaskulárních onemocnění nebo ve výskytu národových onemocnění. A takové vědecké studie, jich je mnoho, jsou provedeny. Tak zkrátka, ale dobře to neznamená, že pokud tam je nějaký rozdíl ve výskytu, já nevím, karcinomu kolorekta nebo těch kardiovaskulárních chorob, takže za to může maso. Protože to není to jediné, čím se tyto dva populační vzorky liší. My dobře víme z těch studií, že třeba v běžné populaci veganů je daleko menší počet konzumentů alkoholu, menší počet kuřáků, je tam menší počet osob, které mají vyšší body mass index, to znamená méně lidí tam trpí nad nebo obezitou a obecně mají více pohybových aktivit. Takže nelze tvrdit, že nějak třeba vyšší výskyt nějakých onemocnění, že rozhodně teda je kvůli konzumaci nebo nekonzumaci masa, když se vlastně ty populační vzorky liší v řadě jiných uh, parametrů. Uh, takže to je, to, je, to, je, to je, velmi důležitý. Tady mám takový jako anekdotální argument, prostě aby jsme se podívali na to, že skutečně jako korelace může být mezi úplně ujetými veličinami. Podívejte se na to, na tenhle ten graf, že prostě je korelace mezi počtem filmů, ve kterých hraje v daném roce herec Nicolas Cage a počtem lidí, kteří se utopí v daném roce v USA v bazénu. Tak se asi shodneme, že tady není prostě kauzální vztah, jo, ale přesto tyto hodnoty spolu korelují. A teďka já vám ukážu příklad přímo z výživy. A dávejte prosím vás velký pozor, aby mě nikdo nepochopil špatně. Vezměte si, že je velmi těsná korelace mezi nárůstem výskytu autismu a nárůstem konzumace biopotravin. A teď, kdybych já byl šarlatán, tak bych vám teďka řekl, lidi rychle to sdílíte, než to smažou. Tady máte jasný důkaz, že za uh, autismus můžou biopotraviny. Znova zdůraznuju, není to tak. Není to tak. Není kauzální příčina mezi konzumací biopotravin a autismem. Stejně jako není kauzální příčina mezi očkováním a autismem. Ale přesto uh, výskyt těchto veličin spolu může korelovat. Takže zase si na to dejte pozor, když vidíte třeba nějakou nejmenovanou doktorku, <laughs> kterou už jsme v podcastu třeba s Petrem Ludvíkem zmínili, která tohle co dělá v médiích ráda, že ukazuje prostě nějaký graf. Ale není to jenom ona, je to spoustu různých lidí, kteří uh, prosazují nějaký extrémní názor v oblasti výživy. Ukážu vám nějaký graf z téhle třeba epidemiologické studie a pro běžnou lidskou veřejnost tento graf by byl prostě neprůstřelný a hned by si řekli, aha, tak to okamžitě musím přestat konzumovat biopotraviny, což by byl naprostý nesmysl. Jo? Takže pozor, pozor, uh, pozor na to. Uh, ukážu ještě jiný příklad z hlediska vědeckých studií. Sadím se, že většina z vás někdy slyšela, že umělá sladidla mohou způsobovat rakovinu. Tahle informace totiž proběhla v roce 2005 a později v podstatě všemi celosvětovými médii. Bylo z toho úplně celosvětové pozvědění, protože v jedné studii, která byla udělána na krysách, kterým se podávalo umělé sladidlo Aspartam, tak se ukázalo, že skutečně u těch krys byl vyšší výskyt lymfomu a leukémie. Takže prostě nastala celosvětová panika, přestaňte konzumovat umělá sladidla. Jenže když jste se podívali na konkrétní parametry té studie, tak se zjistili, že těm krysám bylo podáváno takové množství umělého sladila aspartam, jaké odpovídá množství, kdyby 80 kg člověk za den vypil 1,1 tisíce až 4,5 tisíce plechovek dietní koli za jeden jediný den. A to dobře víte, že když byste vzali jakoukoliv látku z prostředí člověka, i kdyby to byla čistá voda, tak prostě čistou vodou se můžete prostě zabít. E, I kdyby to byl třeba lék paralen, tak prostě když si dáte tři paraleny za den, tak to může být prostě bezpečná terapeutická dávka, která vás, vám sníží horečku a podobně, ale už necelý desetinásobek vás může zabít. Takže zkrátka dobře ano, když nadávkujeme něco v tisíci násobné dávce, může to mít nějaké vedlejší účinky, na lepší pochybnost ano. A proto je vždycky důležité prostě nepodléhat panice. A když už vidíte někde nějakou vědeckou studii, tak hod, když by ta to informace měla ovlivnit vaše výživové chování, tak si ty informace ověřit. Tak, tady mám ten autismus u dětí, to je příklad toho, jak vědecké studie prostě mohou být prostě sfalšované, kdy Tohle je asi nejvíce poškozující poško, vědecká studie v historii moderní medicíny. Minimálně to je prostě řada to uvádí, že za posledních 100 let tohle nejvíce poškozující studie, která právě dala poprvé do souvislosti očkování autismus. A jak se později ukázalo, tato studie byla plná falšovaných dát, byl tam obrovský střed zájmu a podobně, který ten autor, ten hlavní autor na začátku neuvedl. Tato studie byla po deseti letech staž, stažena, ale napáchala obrovskou paseku a nebyla to jenom ona. Vezměte si, že ještě teďka nedávno vyšlo několik dalších studií které zase dávali do souvislosti očkování autismus. A dokonce se ukázalo, že autoři této studie, to můžete vidět v tom, v tom, šedém obdělníčku, oni dokonce photoshopovali výsledky, aby to vyhovovalo jejich tvrzením. Takže to, že je prostě něco vědecká studie, automaticky to neznamená, že je to pravda. Ty výsledky dokonce můžou být i natvrdo takhle sfalšované. A poslední věc vědeckým studiím. Zkrátka dobře, vědecké studie mohou být nezávislé, placené třeba z nějakého univerzitního grantu a podobně, a nebo vědecké studie zkrátka dobře můžou být částečně nebo plně vlastně hrazené potravinářským průmyslem. A tato analýza z roku 2013 to krásně ukazuje. Tato analýza vlastně analyzovala dosud provedené vědecké studie na téma, jestli sazené nápoje, prostě kola, fanta, a podobně, mohou zatouctnutí populace. A tyto studie rozdělala podle toho, jestli byly nezávislé studie, nebo ty studie měly finanční střed zájmu. No co se ukázalo? Ukázalo se, že většina studií, které měly finanční střed zájmu, tak prostě přišla s tím výsledkem ne. Pití slazených nápojů a tlousnutí populace spolu prostě nesouvisí. Je to dané jinými faktory, že populace se málo hýbe, děti sedí u počítače a podobně. Zatímco většina, drtivá většina těch studií, které byly nezávislé, tak přišla s výsledkem ano. To, že populace pije slazené nápoje, je prostě jeden z významných faktorů, proč populace tousne. Tak, no a teďka poslední téma, to už bude kratší, prosím vás, influenceři, celebrity, to je prostě dneska strašný problém, protože v dnešní době prostě, kdo má velkou sledovanost, tak prostě má obrovský dosah a bohužel řada influencerů k té velké sledovanosti bohužel nemá i tu velkou odpovědnost, kterou by ta velká sledovanost vyžadovala. A můžeme, jsme vlastně svědky toho dnes a denně, že některé celebrity, které, kteří prostě v tom svém daném oboru, zpěváci, zpěvačky, herci, herečky, prostě sportovkyně, sportovci a podobně, nebo tady kuchařky, jsou skvělí, v tom jejich oboru prostě prorazili, tak to ale automaticky neznamená, že vám můžou radit s vaším zdravím, s dietami, prostě s hubnutím a doporučovat vám na základě třeba nějaké vlastní zkušenosti nějaký, nějaký jídlníček. A problém je tento, co vidíte vlevo, když tady ta známá kuchařka třeba loni na jaře, dělala reklamu nějaké firmě a v podstatě doporučovala něco, co vám detoxikuje vaši peněženku, ale jako nemůže vám to třeba moc ublížit, a to, co dělala letos na jaře, kdy my jsme na to už museli samozřejmě reagovat, kdy ona prostě doporučovala třeba, nebo říkala, že samozřejmě v nějakém komentáři je to nedoporučuje, ale zkrátka, protože když má někdo 2000 20 sledujících a dělá nějaký postup, který je založený na nějakých projímadlech a na nějakých prostě tvrzeních, že tímhle způsobem se zbavíte žlučových kamenů, což je samozřejmě nesmysl, když žádným dětím přístupem se nezbavíte žlučových kamenů, tak už tohle je něco, co někoho může skutečně poškodit a může, může to ohrozit jeho zdraví. Takže to je prostě velký problém a není zatím provedena žádná analýza z České republiky, ale to, co se hodně rozebíralo na loňském obezitologickém kongresu, byla analýza z Velké Británie, kdy vědci ve Velké Británii analyzovali devět nejznámějších blogerů ve Velké Británii o fitness, o zdravé výživě, o hubnutí. A ukázalo se, že devět z těchto, pardon, osm z těchto devíti nejznámějších blogerů na, svých, na těch blogách, na těch účtech propagovali mnohokrát prostě naprosté nesmysly, dezinformace o výživě a o hubnutí. A jenom jeden, jeden ten blog k vyhovovat těm kritériím evidence-based medicíny. Takže na to si prostě musíme dát obrovský pozor. A poslední věc k influencerům, musíme si dát pozor na to, že zkrátka dobře, uh, oni jsou často za to velmi dobře placení. Neříkám, že všichni, někdo skutečně má třeba pozitivní zkušenost a chce ji předat dál, ale řada influencerů skutečně uh, dostává tady v České republice uh, desítky tisíc korun za jeden jediný příspěvek na Instagramu. Vidíte, že v zahraničí to jsou samozřejmě úplně jiné částky. A někteří, neříkám, že všichni, ale někteří influenceri by za peníze prodali i svoji babičku a propagovali by cokoliv. Takže na to si musíme zase dát pozor a hlavně to vysvětlovat dětem, kte kteří třeba, e, no, které tohle to třeba e, úplně nechápou. Tak a to, že známé osobnosti se vyjadřují k těm tématům v oblasti výživy a že to má ten dopad, že pak veřejnost mění se výživové chování, to ilustruje krásně ten, ten graf. To je prosím vás graf z Google Trends, a Google Trends nám ukazuje počet vyhledávání nějakého termínu celosvětové na internetu. A podívejte, co se stalo, když potom v roce 2010 se známé osobnosti začaly vyjadřovat na, na téma lepek. Nejprve ten Novak Djokovic řekl, že na bezlepkové dietě, dále uh, vyšla ta nechválně známá kniha Život bez přínice, která zavedla ten pojem uh, moučné břicho, což je nesmysl, uh, dále zpěvačka Marie Seyruz uvedla, že má alergii na lepek a uh, zpí, uh, herečka Gwyneth poutrou vydala bezlepkovou kuchařku. A vezměte si, jak se ohromně zvýšil celosvětové zájem o ty gluten-free, což je v češtině právě ta bezlepková dieta. A jak se zvýšil zájem o paleo diety, což je výživový styl, který taky vyřazuje zdroje lepku z jídelníčku. Zatímco zájem o celiaky a obecně i výskyt celiaky je za posledních 20 let prakticky úplně stejný. Ona se trošku zlepšila diagnostika, takže se trošku zvýšil maličko lehce i ten výskyt, ale ne takhle několikanásobně násobně, jako právě zájem o tyto diety vlivem těchto známých osobností. Tak a proč lidé věří mým a Já jsem hrozně rád, že tohle to zodpověděla už ta předešlá, předešlá přednáška. Uh, tohle, to je, vás, tohle to je, právě uh, citát uh, tady od paní uh, Ludmily Hamplové, která píše pro zdravotnický deník. A tato hrozně krásně schrnu, já bych tady mohl mluvit o dunning Krugerově efektu, ale to věřím, že na téhle té konferenci už jste slyšeli mnohokrát. Ale právě ten problém, protože řada lidí uh, věří uh, nejen konspiračním teoriím z hlediska politiky a podobně, ale i z hlediska právě uh, zdravé výživy, redučních diet, prostě hubnutí, je to, že ty konspirační teorie, ty dezinformace, ty mýty, oni přináší prostě strašně jednoduché řešení na komplexní témata. Jak jsem říkal, prostě tak složitá, ale zároveň není tak jednoduchá, že vyřadíte nějakou jednu látku z jídelníčku a všechno bude růžový. Ale to vám právě slibují, slibuje ten svět konspiračních teorií, který vlastně za vyníka všech vašich obtíží. To, že vy jste 20-30 let prostě se projedli a prostě až obezitě, tak vlastně oni, oni, oni řeknou, ne, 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 to není, to není vaše vina, vaše vina, nebo může za to ten zlý lepek. Můžou za to ty zlý sacharidy a podobně. Takže když tohle to vyřadíte, všechno bude prostě růžový. Nebude. Takže na to Dáme pozor, prosím, další snímek. A to krásně to ilustruje prostě tenhle, ten, tenhle ten, tenhle ten graf, jakože na spoustu, spoustu vlastně otázek my nemáme jednoduché odpovědi. A když jsou jednoduché, tak jsou prostě nesprávné. Na řadu témat, právě i v oblasti výživy, ta odpověď je prostě delší. A my tady, co jsem letem světem třeba zmínil, umělá sladidla nebo lepek, tak třeba na našich kurzech se o jednom tématu bavíme třeba dvě hodiny. Takže samozřejmě to je, to je důležitý. Takže já bych tady na, na, na skoro úplný závěr doporučil, nebojte se užívat vlastního rozumu. A mám tady jeden slide, úplně poslední, s takovou take home, uh, take home message. Tak, uh, takže to bych chtěla, abyste si z této přednášky odnesli? Prosím vás, myslete kriticky, pochybujte, když vidíte prostě nějaký zázračný převratný diety, který právě vám slibují, že uděláte nějakou jednu věc a všechno se nenou zlepší, tak vždycky zbystřete svou pozornost, měl by vám vyzkoušet velký červený vykřičník prostě ve vaší hlavě a uvědomit si, že to asi pravda úplně nebude. Ověřujte si fakta, který uh, vidíte, Nevěřte automaticky influencerům. Neříkám, že všichni, ale velká část lidí zkrátka dobře na těch sociálních sítí lže a prostě veze se na každé módní vlně, zkrátka dobře, aby prodali své služby, produkty, aby si zvýšili sledovanost a podobně. Dál, prosím vás, dejte pozor na to, že to, že studie je publikovaná, tak to automaticky neznamená, že výsledky této studie jsou pravdivé z těch důvodů, které jsme si ukázali, a zároveň to neznamená, že výsledky této studie jsou automaticky přenositelné právě na vás protože, jak jsem říkal, je to složitější. A doporučuji držet se zásad medicíny založené na důkazech, což v angličtině je ta evidence-based medicine, ale je to samozřejmě stáhnout i na výživu. Pokud vás ta přednáška zaujala, já bych vás rád pozval na náš web, na našem blogu, najdete na spoustu témat, jako byl třeba ten lepek a podobně, zpracované, zpracované volně přístupné články, takže se na ně třeba podívejte a samozřejmě budeme rádi, když nás budete sledovat i na sociálních sítích, kde se snažíme přicházet s různými články videí a bojovat právě proti dezinformacím a mítům ve výživě. Děkuji vám. Jo, Lukáši, my děkujeme moc za přednášku. Um, měla by teď být pauza, já myslím, že se na mě nikdo nebude zlobit, když dáme aspoň pět minut na dotazy a trošku to posuneme. A, tak vyberu tady nějaký třeba od Matěje super přednáška. Zajímal by mě tvůj názor na půst či půldenní půst z pohledu kritického myšlení. Jaká je prospěšnost a jestli máme v současnosti dostatečný výzkumy? Výzkum právě máme hodně a právě tady se dostávám na tenký let. Problém je ten, že prostě, když je nějaké téma v modě, když je nějaké téma sexy, tak pak se prostě stane to, že na ní vychází prostě spoustu populárních knih, které prostě vaří z vody, protože um, prostě to vydavatelství ví, že ty lidé uh, ty knihy o tomhle tématu, které je modní, taky prostě budou číst. Ale když se pak podíváte na ty vědecké důkazy k tomhle tématu, tak mnohdy ta realita může být jiná. A právě v nějaké dané knize, v nějaké uh, populární knize jsou právě třeba citované jenom nějaké studie, které, vychá které vychází tak, jak se autorovi té knihy zkrátka dobře hodí. A to, že vlastně 80% toho výzkumu na tohle téma vypadá úplně jinak, tak to už ten autor třeba nezmíní. Takže tohle si musíme uvědomit. A zase, je to o kontextu. Já vždycky, když slyším někoho, jak říká, prostě, že nějaký výživový styl je vhodný pro všechny, tak na to zapomeňte. To je totální nesmysl ale ty přerušované pusty třeba řeknu pro špatně spolupracující obézní pacienty, kteří prostě jsou zvyklí konzumovat potravu 12-16 hodin za ten den, tak kteří se ale nechtějí vzdělávat, co jsou bílkoviny, co jsou sachardy, kolik toho za den sní, nic nechtějí řešit, skutečně pro ně může mít smysl říct, hele, konzumujte potravu 4 hodiny za den a klidně v těch 4 hodinách si dejte pizzu, hamburger, kolu, cokoliv chcete prostě. A u většiny lidí, morbidně obézní, kteří předtím prostě jedli 16 hodin, teď jsou 4 hodiny, tak skutečně to povede k výraznému kalorickému deficitu. Oni třeba i velmi výrazně zhubnou. A to, že zhubnou, i takovým, řekněme, méně udržitelným způsobem, tak to povede ke zlepšení těch biochemických parametrů, a i k poklesu těch zdravotních rizik. Takže prostě, jak se říká, účel světí prostředky. Stejně tak je pravda ta, že ten pohled na vysokofrekvenční stravování se skutečně změnil. To znamená, jestli se předtím říkalo, jestli každé dvě hodiny, tak my dneska dobře víme, že to je nesmysl. A víme, že je relativně jedno, je relativně jedno jak máte, jakou máte distribuci živin v průběhu toho dne. To znamená, někomu vyhovuje tři větší jídla za den, Někomu jinému vyhovuje šest menších jídel za den a oboje je správně, když v průběhu toho dne vy přijmete to vhodné množství jak makroživin, tak té celkové energie, těch mikronutrientů, jako jsou vitamíny, minerální látky, stopové prvky a podobně. Ale zase, máme specifické případy, třeba pokud tady Matěj pokud Matěj jste třeba aktivní sportovec, kde hraje, hraje pro vás roli otázka, co nejrychlejší regenerace, tak tehdy pro vás bude vhodnější ta rovnoměrná distribuce třeba příjmu bílkovin v průběhu dne, to znamená, mít alespoň třídla za den, smíraně třeba oběd a večeři, protože vy za ten den, vícekrát za ten den, přirozeně stimulujete tím jídlem vaši protosyntézu a tím i tu regeneraci. Jo? Ale pokud třeba tohle to prostě pro vás takovou roli prostě nehraje, máte subjektivně s tím dobré zkušenosti z hlediska třeba pocitu sitosti, že vám vyhovuje třeba konzumovat stravu jenom v nějakém 4-hodinovém nebo 6 -hodinovém okně, ve kterém ale přijmete všechny potřebné živiny, tak proč ne? Tak Lilia ještě tady má výtku nebo píče, pardon, moučné dřicho je termín z pediatrie, kdy se některé děti živí pouze krupicovou kaší. Je to druh podvýživy, tak jenom chcete to nějak doplnit? Jo, jo, chci to doplnit. Prosím vás, Noučený Bychou právě spopularizovala tahle ta kniha Wheat Belly v originále. V češtině to vyšlo jako život bez pšenice. A já narážím na tuhle tu knihu. Já nespochybnuju, že ten termín existoval už předtím, ale ten termín vešel ve známost až teďka od toho roku 2013, potom co vyšla tahle ta kniha, kdy autoři této knihy tvrdí, že tím, že konzumujete pšenici, tak vlastně vy Kvůli tomu predominantně uh, v oblasti břicha a predominantně se vám usazuje tuk v oblasti břicha kvůli tomu, že, ten, že ta energie pochází právě z pšeničného lepku, což je prokazatelný bábel a prokazatelný nesmysl. Ahoj přátelé, tady Petr, jsem moc rád, že jste tohle video s Lukášem Rubíkem sledovali, protože já ho považuji za jedno z opravdu nejzásadnějších a nejdůležitějších z letošní konference kritické myšlení, takže jsme se rozhodli ho dát takhle veřejně. A kdyby vás zajímal záznam všech přednášek z konference, tak jsou dostupný v našem archivu a když dáte kód PETR50, tak vlastně záznam všech našich konferencí z letoška dostanete o 50% za výhodnější cenu. Takže dávám odkaz pod video na archiv všech našich konferencí a kdybyste se chtěli podívat na všechny z přednášky letošní konference Kritické myšlení, tak ji tam taky už najdete. Díky, mějte se krásně, ahoj.